Tak, já vás vítám na panelovce ohledně uplynulého roku a toho budoucího, což je taková naše vánoční klasika. Tady to složení, které jsme vymysleli, a je schválně rozložený, aby jsme byli z různých takových podoborů, řekněme, frontendu. A já tady budu jako moderátor a také člověk za obyčejný HTML a CSS. A vedle mě Zuzka Šumlanská ze Superkodéru, a to je tady z podoboru performance a rychlosti. Ahoj, Zuzko. Čau, čau, zdravím všechny. A pak tady máme pode mnou je Ricky Friedrich a toho jsme vlastně slyšeli před chvílí zmínit, že dělá na vzhůru dolů webináře, prezenta, přednášky, školí a točí na YouTube. Říkám to dobře? Ano, velmi dobré. Čau. A ty jsi tady za takový obor, řekněme, webtoolu, webpack, galp, npmko a tak dál. A máme tady i Petra z Kentika a ten je tady za, řekněme, JS frameworky. Ahojte. Tak a na začátek si dáme takový rozjezd. Řekneme si, nebo otázka na vás dva kluky, začneme třeba Rickym. Co se v tom uplynulém roce, když už to tak nazveme, stalo zajímavého v těch webtoolech? No, podle mě úplně největší věc, která se v uplynulém roku stala a myslím si, že spousta lidí si ani neuvědomuje, do jakého průseru jsme se rútili. Microsoft koupil NPM-ko, alebo GitHub koupil NPM-ko, ale ono to teraz všetko patří Microsoftu. A myslím si, že se tomu nevenovala zďaleka taká pozornost, jako by si to zasloužilo, protože si myslím, že Microsoft celkom zachránil celý ten JavaScriptový ekosystém. Nevím, či jste sledovali, co se okolo NPM-ka a celého toho registra dělalo, ale tam se fakt schyľovalo k NPM Calypse. No, takže boli jsme zachráněni, celý ekosystém. Ještě něco tě napadá? Čo sa podľa mňa deje a čo je podľa mňa úplne skvelé, je, že spústu toho, kvôli čomu sme potrebovali všetky možné tie nástroje a dodnes potrebujem všetky tie nástroje typu Webpack, Babel a podobne, a tak to v skutočnosti potrebujeme čím ďalej, tým menej a menej, pretože všetky tie veci už sú natívne podporované. Myslím si, že tvorcovia štandardov JavaScriptového engineu a frameworkov a podobne krásne spolupracujú. To je úplne skvelé. A v podstate, pokiaľ sa vykašleme na Internet Explorer, tak väčšinu tých nástrojov v súčasnosti ani nepotrebujeme. A to, čo ja osobne pozorujem ako veľmi zaujímavý trend, je, že spústa tých nástrojov, ja neviem, webpack a podobné veci, môžeme čím ďalej tým častejšie nahrádzať oveľa jednoduchšími nástrojmi typu Snowpack, alebo ja neviem, čo sa teraz objavilo. Ježišmária, teraz mi to úplne vyfunilo z hlavy, ESBuild. Jo, sú to úplne primitívne nástroje, na ktoré keď sa pozriete, tak si v prvej chvíli poviete, veď to vôbec nič nerobí, webpack je oveľa lepší, má spústu feature. Ale keď si uvedomíte, že spoustu tých feature už browsery a tie prostredia podporujú natívne, tak je úplne skvelé, že vznikajú tieto nové nástroje, ktoré sa zbavujú balastu. A ja si myslím, že to bude pokračovať a celkom sa na to teším. OK, stejná otázka na Petra, co sa zajímavého stalo v JS frameworkách, frameworkcích? Tak za mňa sú to asi tri veci, ktoré som tak vypozoroval a na ktoré som sa aj tešil. Tá najhlavnejšia asi bude Vue 3. Tá bola releasnutá asi v septembri na nejakej Vue konferencii. A momentálne ešte zatiaľ je asi v stable verzii len tá hlavná Vue library a ostatné library ešte sú v nejakom beta alebo release candidate stave, takže
Ešte čakáme na dorilisnutie ostatných balíčkov, aby sme to mali kompletné, jak už na management stateu alebo testové utilitky, prípadne ten debugovací DevTool nástroj ako plugin. Ale keď to bude všetko hotové, tak si myslím, že vlastne to dosť pomôže ďalšiemu rozšíreniu toho frameworku, na čo sa dosť teším. Je tam vlastne TypeScript je ako first class citizen, takže nebude problém integrovať napríklad Vuex s Vuečkom pomocou TypeScriptu. A druhá vec je od Ioniku, ktorý priniesol tiež podporu do svojho frameworku pre natívny vývoj webu, mobilných vlastne aplikácií. Takže začal podporovať tiež rovno už Vue 3. Takže na to by som sa chcel tiež pozrieť. A tretia vec asi, ja tiež dosť pohybujem ešte ako na backende. Takže ak niekto je fanda možno dotnetu, tak Microsoft releaseoval svoju alternatívu k javascriptovým frameworkom, a to je vlastne Blazor, ktorý pomocou ktorého môžeme písať vlastne single page aplikácie aj pomocou C-Sharpu vo verzii WebAssembly, ktorá beží priamo v browseri, takže aj C-Sharpový kód sa nám tam priamo spúšťa v browseri. Takže toto boli asi moje tri favorite veci, ktoré sa udiali za tento rok. A kluci, teda než opustíme vás a půjdeme k tomu víc frontendu, když to tak nazvu, tak co z těch věcí považujete za fakt jako nejzásadnější? Nemusí to být z toho vašeho oboru jenom, ale obecně, co považujete nejzásadnější v té vaší práci, v tom vašem frontendu? Ricky, třeba začni. No, ja už som o tom trošku hovoril, za absolútne najzásadnejšie považujem natívnu podporu všetkých tých moderných technológií. Ale ono je to taká trošičku dvojsečná zbraň, pretože stále potrebujeme podporovať Explorer, aspoň v niektorých prípadoch. Ja som sa pozeral na štatistiky, jak sú používané technológie, pretože som sa tešil, jak všetky tie moderné hračky budem využívať. A zistil som, že v skutočnosti väčšina webov, fakt ako, ja neviem, 60-70% webov stále beží na WordPresse a na PHPku a používa jQuery. Takže mne to hrozne pripomenulo hlášku Williama Gibsona, že budúcnosť už je tu, akorát nie je rovnomerne distribuovaná. Takže to je presne ono. Môžeme sa hrať s tými modernými hračkami, čo je úplne skvelé, ale stále nesmieme zabúdať na tie staré veci, ktoré ešte stále žijú. A prosím ťa, pořád máš alergii na jQuery, nebo už si to vylečil? Ale tak ako, to je pozička, jo. To je mediálne vďačný vtip, ale ja osobne jQuery už splnilo svoju historickú funkciu a myslím si, že na čase ho odfázovať preč. Ja nehovorím, že jQuery je zlá knižnica, ale hovorím, že je zbytočné jQuery používať v nových projektoch. Uh-huh. A Peter, co ty považuješ teda nejzásadnějšího v tom uplynulém roce? Asi najzásadnejšie je tu Vue 3, na ktorú sme ako dlho čakali. Ale súhlasíme s Rickym, že vlastne to tlačenie do tej natívnej podpory, zároveň s tým súvisia aj tie web komponenty, takže že to máme čím ďalej toho viacej, všetko natívne, nemusíme používať nejaké third party tooly a môžeme sa spoliehať vlastne na cross browser ako native podporu. A nemusíme riešiť vlastne nejaké cross browser issues. Takže určitě tyto dvě věci. No. Tak jo, díky kluci, za chvilku se k vám ještě vrátíme. A teďka, Zuzko, co se stalo zajímavého v performance světě?
No, tak ten obor rychlosti je hrozně super, protože když jsem si zpětně procházela věci, které se staly za minulý rok, tak jsem toho našla poměrně hodně. Takový úplně věci, které bych určitě zmínila, tak první z nich je nativní lazy loading pro obrázky. Pokud už člověk nějak nepodporuje IE11, tak se může prostě plně spolehnout na atribut toho nativního lazy loadingu a nemusí vlastně lazy loading řešit už nějakou javascriptovou knihovnou. Potom další zajímavá věc je třeba content visibility. To bych nazvala jako nějaký odložený rendering obsahu na stránce. Tam si myslím, že se to nejvíc hodí na nějaký velký weby, velký stránky, dlouhý, kde to reálně může mít nějaký úsporný efekt. Rozhodně se to nehodí na nějaký malý blogísky. Potom kolem června minulého roku došlo k úplně té nejzásadnější změně asi, nebo to nebyla změna, byla to vyloženě novinka, kdy Google představil svoje Web Vitals a představil Core Web Vitals, takže to jsou tři nejdůležitější metriky, podle kterých by se měla měřit rychlost webu. Je to LCP, feed a CLS, takže largest content full paint, first input delay a cumulative layout shift. Sranda je, že vydáním tady těchto metrik nám trošku Google vypálil rybník s naším projektem, který tvoříme v Supercoderech společně s Martinem Michálkem. Mám na mysli PageSpeed.cz, protože jsme ho k tomu červnu měli pěkně připravený na spuštění, ale protože vyšla Lighthouse 6, protože Web Vitals, tak muselo docela narychlo ještě předělávat metriky, předělávat měření, museli jsme implementovat nějaké věci. Takže PageSpeed.cz se pouštěl se zpožděním. A potom ke konci roku hodně zajímavá věc, nový formát obrázků AVIF, který docela v datové velikosti válcuje i samotný webpéčko. Takže to byly takové asi highlighty, co se týká rychlosti. A já z pohledu kódu bych zmínil Bootstrap 5. A teďka se vlastně objevilo nativní to Masonry, což je vlastně ten layout sloupečkový, který se doteď řeší JavaScriptem. A je to přesně vlastně věc, kterou říkal Ricky, že se vlastně z těch úplně běžných věcí v JavaScriptových stávají nativní věci, takže přerod vlastně lazy loadingu na tu nativní verzi a Masonry bude taky nativní. A no a pak tady mám vlastně AVIF, ten si zmínila už i ty, takže to nebudu vůbec opakovat. A no a otázka ještě na tebe úplně stejná jak na kluky, co z toho považuješ za nejzásadnější, nebo je něco jiného, co je nejzásadnější? Hele, já bych to zhrnula asi tak, že nepovažuji nic konkrétního tady z těch řečených věcí za nejzásadnější. Pro mě nejzásadnější věc je, že rychlost, jako všeobecně, tak zažívá nebo zažívala tenhle rok obrovský boom, podle mě. Rychlost se etablovala jako nějaký samostatný obor, řekla bych, vykrystalizovali tam nějaký standardy, kterých se
můžeme nějak chytnout a dost se dbá, nebo čím dál víc se ve vývojových týmech dbá na věc, kterou bych pojmenovala jako performance culture. Takže to bych zhrnula česky, že se myslí na rychlost webu od počátku vývoje. Mm-hmm. A já teda ještě doplním za sebe. Já bych řekl, že největší boom, který jako nastal, je právě nativní lazy loading. Jako my jsme včera vzpomínali, vlastně já jsem měl, když vyšel nativní lazy loading, zrovna byli v tom týdnu, byli frontendisti, já jsem o tom mluvil, bylo to minulý rok na jaře, což je ani ne 2 roky zpátky, jsme říkali, dá se to zapnout v Chromu, ale prostě stojí to za, víte co, stahují se 2 kilobajty z každého obrázku, a je to vlastně šílený a musí se to zapínat, tak kdo ví, jaký to bude. A vlastně tady po, já nevím, roce a půl, jako to tady prostě všichni jako masově nastavují a prostě to funguje, takže já si myslím, že to je za mě jako ta nejzásadnější věc. A přejdem do budoucnosti, do toho příštího roku. A kluci, zase k vám. Na co se těšíte od toho příštího roku? Co by mělo vyjít, co by mělo přijít? Na co se fakt těšíte? Krom teda toho, že se možná příští rok sejdem osobně a nebudem tady řešit problémy se zvukem. A začneme teda u Petra. Petr, co si myslíš, že nastane? Tak ne, mně by se páčilo to rozšíření asi web component, aby jsme to mali prostě každý jednoduchšie. My jsme, nevím, posledně zháněli nějakou library na implementáciu nějakých dynamických dashboardů pomocou resize alebo nějakých těch widgetov v tom dashboarde, drag and dropovateľných, aby si to užívateľ mohol prispôsobiť ako chcel. A proste najlepšia knižnica bola asi len pre React, nejaká implementácia aj pre výučko, neviem, ako to bolo na Angulare. Ale keby tieto všetky veci boli dostupné cez web komponenty, tak by sme vlastne skrz rôzne týmy, ktoré frameworky ako používali, nemuseli tieto problémy ako riešiť. Takže vlastne nějaký univerzální přístup k tým komponentám. Asi to by se mi nejvíc páčilo, aby se to čím víc rozšířilo. Mm-hmm. A Ricky, co ty, jak to vidíš z tvýho pohledu? Jo, no, Petr už zmiňoval, že vyšlo Vyučko 3, keďže já hrozně veľa pracujem vo Vyučku a jsem jen fanda, tak se těším, že v budoucím roku už se to fakt rozbehne naplno. Ta trojka je celkom úžasná verzia. Já už se fakt těším na to, jak to začnem zavádzať do praxe i v nějakých větších projektoch. Těším se na spoustu různých drobných vylepšení. Třeba se už nevím dočkat toho, až v Node.js natívně a bez jakýchkoliv feature flagů budem moct používat import-export syntax a podobné věci. Jo, je to strašná spousta drobností, které ale do toho ekosystému přicházejí každý rok a každý rok je na čo sa tešiť. Já si myslím, že to jde velmi dobrým smerom teraz. Já bych ešte možno doplnil, jak si spomínal ten Node.js, tak možno v budúcom roku nějaké další rozšíření Dena, čo máme TypeScriptovou alternativu k natívnu vlastně Node.js-ku, takže na to se tiež teším. Protože častokrát tam byly nějaké problémy, keď potřeboval debugovat nějaké testy skrz TypeScript a spouštěli se v Node.js, takže tam byly nějaké problémy v konfiguraci a keby to bylo, že běžel v natívnom TypeScriptovém prostředí, tak si myslím, že všechny tyto konfiguračné problémy by nám vlastně odpadly. A další výhody samozřejmě, které to prináša. A security jedna z hlavních toho Dena. Uhum. A na toto, pokud nevíte, co je Deno.js, tuším, tak o tom mluvil Ondřej Žára, jestli se nepletu, záznam je na YouTube frontendistů, podívejte se na to, ať víte, o co jde, jestli vám vůbec Deno nic neříká. A OK, stejná otázka na nás se Zuzkou z toho kódového světa. Já se
těším na to, že se zruší oficiálně podpora Internet Exploreru, ale hele, on tady furt je a furt tady bude. A bude tady i Safari, takže vlastně se nic nestane. Prostě jenom řekneme, už ho nepodporujeme a půjdeme dál. A co ty, Zuzko, na co se těšíš ty? Já se těším na to, že budu mít hodně práce. A to z jednoho důvodu, protože od května 2021 by Web Vitals měly být součástí signálů, kdy Google vlastně Web Vitals začne zahrnovat. Ty jsi se do toho zamotala. On o tom mluvil, myslím, Martin Pešout na začátku, že to bude Google zohledňovat ve výsledcích vyhledávání. Jo, v řazení výsledků vyhledávání, přesně tak. A no, myslím si, že ti majitelé těch webů to nechávají docela jako na poslední chvíli, na to, že mají už jenom půl roku na to odladit ty weby. A co je naše zkušenost, tak to občas může trvat u velkého webu i klidně díl. Takže tak, no. A já určitě za vás doplním za tým Superkoderu a Martina Michálka. A dejte si svůj web do pagespeed.cz. Já jsem si sám myslel, že je to blbost, ale vidět tu historii je naprosto skvělý. A fakt, je to, fakt se to hodí. Jako, zkuste to. Je to super, pokud nemáte historii pagespeedu, a tak to zkuste. A OK, já mám takovou poslední crazy otázku, hodně abstraktní. Vy už jste ji slyšeli, takže to nebude nic fleku připraveného naštěstí. Ale kluci, kdybyste mohli jednu věc, která se prostě strašně používá a je to takový zlozvyk a je to prostě shit, řekněme, tak kterou byste mohli zrušit, tak co by to bylo? A naopak, která prostě je skvělá, ale nikdo ji nepoužívá, tak kterou byste mohli jako rozšířit? Začneme třeba u Rickyho. Co ty myslíš, nebo jak to vidíš? Ty jsi mi zakázal povedat jQuery, takže jsem velmi tuho premýšlel, co by som povedal. A čoho já by som sa chcel zbavit? A ono to nebude technologické, bude to namierené skôr na komunitu. Keď niekto príde s niečím novým, s nejakou novou technológiou, s nejakým novým postupom alebo čímkoľvek, chcel by som, aby zmizlo to, že ľudia okamžite reagujú, to je blbosť, ja som to ešte nikdy predtým nevidel a nechápem to, ale viem, že je to totálna blbosť a že sa to neuchytí a bež s tým preč. Ten prístup k ničomu nevedie, je hrozne negatívny a vo väčšine prípadov úplne mylný. Takže dúfam, že tento arogantný a nekonštruktívny prístup k novým technológiám, nástrojom, technikám, že zmizne. A Peter, co ty, co bys mohl změnit, kdybys mohl? Nič konkrétne ma nenapadá, tak ako vraví Ricky, že niektorí ľudia nadávajú, že toho máme tam ako strašne moc na tom frontende, plno toolov, proste na tú samú vec, tie isté frameworky ako dookola, ale vždy proste niekto príde s nejakou novou vecou, kde sa vlastne navzájom tí ľudia ako inšpirujú a potom niektoré cool veci vlastne skončia v nejakom frameworku ako pozberané z rôznych ako ďalších frameworkov, ktoré ako prístupy sú osvedčené a dobré. Takže tá roztrieštenosť aj v podstate nám nejak pomáha vlastne zo získavaní tých najlepších best practices. Ako nie je to vždycky akože na škodu. Takže za mňa ako som s tým celkom v pohode. Treba tomu dať čas, kým sa tie veci ako ustália a zistíme, čo nám vyhovuje najviac. Mm-hmm. A stejná o tebe, ne? A otázka na tebe, Zuzko. A kdybys měla tu moc, co bys udělala? Já bych asi změnila celou metriku
nebo měření metriky, kumulativ layout shift a ne posun layoutu, protože občas se to docela špatně jako debuguje a stává se tam v určitých případech se stává to, že metrika naskakuje do špatných čísel, i když se layout reálně nehýbe. Neříkám, že ta věc třeba nemá vliv na performance nebo na výkon v prohlížeči jako takovým, ale s tím layoutem se tam prostě nic neděje, takže do Google zdravím. Jo, dělejte s tím něco. Já s tebou souhlasím a vlastně, kdybych měl odpovědět opět na tu stejnou otázku, tak já tedy mám, budu respektovat to, že jsme si s Rickym řekli, že jQuery nebudeme vůbec zmiňovat, jinak se tady ještě rozpříkáme, takže neřešme jQuery. A já osobně, pokud bych mohl, tak bych buď rozšířil, anebo zlepšil Safari, protože zruší se podpora Internet Exploreru. Ale furt je tady to Safari, který prostě víte jak, jako prostě hrozný, takže buď to, hej, Apple, Safari je nový prohlížeč, chápete to, jo? Aby to nedopadlo tak, že si koupíme MacBooky a tam se objeví, hej, který prohlížeč chceš používat, protože Safari je prostě hrozný, jo? Takže buď zrušit, anebo zlepšit. A k tomu tvému CLS-ku, Zuzko, já s tím souhlasím, protože CLS je taková, teoreticky je to skvělá jako myšlenka, ale prakticky to občas jako hází takový čísla, které jsou prostě šílený. A chápu ten princip, ale musí se to jako dát do nějaké správné míry. Tak, máte ještě něco vy k těm tématům, protože já jsem tady vystřílel všechny svoje dotazy na vás. Nikdo nic? Všichni jste spokojení? Tak jo, tak já vám popřeju krásný Vánoce a ještě se zeptám, než půjdem na úplně poslední blok. Půjdete potom do Pokecu se podívat na takovej odkaz. Minulý týden jsme to měli úplně neplánovaně online. Podíváte se tam? Já určitě, jo. Super, tak s váma se tam potkáme, můžeme o tom pokecat dál. Já vám děkuju, přeju hezký Vánoce a doufám, že se zase s váma někdy uvidím offline a ne takhle virtuálně někde tady u kamery. A wow, okay. Tak jo, tak hezký Vánoce. Šťastná a veselá. Taky. Majte sa.